Co? Rozhovor? Jaký rozhovor? Počkej, teď neruš. Telefon. Tak můžem. Co mě k tomu vedlo? Mě k tomu v podstatě ani nic moc jako nevedlo. Ale větší blbec prostě v Trpenovicích není, jo. Ne, takhle. Já jsem kdysi hrával fotbal i aktivně. Na profi úrovni. Tehdy s Mikým jsme hráli v jednom týmu. Bylo to v Žácích. A jsme byli jako úderná dvojka. Jsme jako v podstatě všechny ty góly, nebo 90% těch gólů jsme teda spíš Miky. Většinu Miky, no. Já jsem třeba měl taky nějakou šanci nebo tak, ale no prostě asi skoro všechno prostě ty góly dal jako Miky, no. Všechny. A úplně všechny. A když jsme jako tady znovu obnovovali ten náš klub, tu Jiskru, a tak nějak jsme dávali ten manšaft dohromady, tak jsme tak nějak se domluvili, že bych měl být radši ten předseda, no. Tak jsem předseda. To je jaký dobrý. Posílit. Jednoznačně posílit. Nebere to. Tak teď už jedině Begem. Aha. No tak to odehrajeme s tím, co máme. No to v žádném případě. Lepšího lodivoda než je Miky jsme si nemohli přát. Fantastický trenér. Vynikající strateg. Excelentní taktik. Je nejlepší. Vím to. Sám mi to včera říkal.